To je cute, jak se prostě hýbe, koukejte na něj. Čup, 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 čup. Nazdar, zdar lidi. Dneska si zahrajeme nějaký baby simulátor, takže se jdeme na to podívat. Co si dám, budu holka nebo kluk, holka nebo kluk, já budu asi kluk. Halo, tak, play. Jak budu vypadat, doufám, že budu pěkný. Nechci si nic kupovat. Co? To jsem já? Já jsem... OK. Proč je tady nějaký obr? Co to sakra je za mimino? To není ani mimino už. Hádám, že když vylezeme tady odsud, tak nás můžou zabíjet. Tady to je taková safe zóna, takže tady ještě zůstanu. A podívám se, co tady vůbec všechno máme. Tady máme nějakou pěstovku. OK, takže takhle můžu mlátit někoho. Prostě bum, bum, bum. Na dvojce nevím, co to je. To je, máme černý, takže nemůžu si nic dělat. Trojka. Můžu, jak jsem si sedl, to si můžu taky sednout, ale máme se jako napijem. Škoda, že tady nám pivo nebo něco, ale můžu si prostě taky dát mlíko. A na S-ku, na B-čku a na M-ku, počkat, co? To když jako, nemůžu to jíst, protože to nemám koupený. Tohle co si musíme asi koupit. Jinak můžu pít v té safe zóně, jakože mi to přidává něco? Ne, asi bych řekl, že ne. Tak půjdeme ven. Jo, a teďka už nám to přidává. No, já nevím, co bude naším cílem vůbec dneska, jako máme se zvětšovat. Zkusíme být největší? Sakra. Tak to, jakože, já jsem teďka předposlední, tak to bude zajímavý. Jo, nějaká holka se tady připojila, doufám, že mi nezbije. Prosím, buď hodná. Já tady teďka piju, takej chudák malej prostě, jak se vždycky nakloním. A tady taky obři. Ne, on jde po mně ten týpek. Ne, nejde. Tady jsou zatím všichni hodný. Hele, počkat, tady nějaký Candyland. Můžu tam jít? Chci se tam podívat. Tady může být i na Mars? Aha. My se potřebujeme pětkrát znovu zrodit. A tady? Tady potřebujeme třikrát. Na Mars bych docela chtěl, no. Tamhle potřebujeme jednou se znovu zrodit. A kde se to vůbec dělá? Aha, tady. Potřebuju 10 000 těch. 10 000 štěstí. A co to tady sakra, co dělá? Ona zabila toho obra? Nejdeš po mně, že ne? Prosím, nech mě, haha, už nemůžeš. A teďka jo. Dobrý, já jdu pít, kašlu na to. Doufám, že mě nezabije. Sakra, ono to přidává strašně málo. Teď mi to třeba vůbec nic nepřidává. Nic mi to nepřidalo, jo? Zase mi to nic nepřidalo. Tak k čemu piju? A teďka mi to přidalo, já jsem 4x klikl a z toho mi to přidalo jednou. Tak to ne. To se mi nelíbí. Pojďme se podívat, co se tady můžeme koupit. Nějaký starter pack? Co to sakra je? OK, koupím si starter pack. Kde to sakra jsem? Co to je? Byl jsem v nějakém nebi. A je tady nějaká maska. Aha, tady je nějaká minihra a my máme zůstat prostě co nejdýl alive. Tady ten, on má plyšáka. Hustý. Panda. Panda byla vybraná, kde je panda? Neříkejte mi, že ten velký je panda. Jo, jemu narostly nějaký rohy. Oh, on je vybraný. On je nějaký baby god. Co to tam sakra dělají? Ne, oni nás budou portit. Na fajty. Tu taky si portnou mě teďka? Tak on mě rozdrtí, když je opět obří. On dá prostě každýho na ránu. Koukejte na to, on tam mydlí nějaký... Killing spree. Prosím, nech mě. Já jsem hodnej. Oh, on jde po někom jiným. Ha. No tak to nevím, jako jak to tady udělám. 1000 happiness, to přidává tak strašně málo. No, když to tady s ním, tak se možná trošičku zvětším, ale nějak mi to nepomůže, bych řekl. No, nechal jsem se rozdrtit. Počkej, byl druhej! Hustý! Tak to je nice. Už jsem trošku větší. Super. Počkej, to není moc trošku. Já jsem velký jak baráky teďka, co tady jsou. Koukejte na to. Já jsem prostě stejně velký jak ten barák. No každopádně. Už máme tady nějaký to lepší bouchání. Že když bouchnu tady do země, tak udělám takovou ránu. Potom tady mám na 4, co to je? Dudlík. A ten jako mi něco přidává nebo nepřidává. Jako nevypadá to, že by mi to něco přidávalo. A to jako nemusím klikat? Stačí, když budu sedět? Uvidíme, počkám chvilku. Uvidíme, jestli se něco stane.
Děje se něco? Halo? Až teď mi to přidalo, jako jo? To přidává tak po 15 nebo 20 sekundách. Ale může tady být nějaký zvířata. Ale... musím je asi nejdřív někde koupit. Tady jsou zvířata. Půjdu se podívat, já nevím, kolik to stojí. Mám 315 těch. Ano, chci do shopu. Ono mi to zmenšilo! My nemáme ani na jedno zvíře. Potřebujeme ještě nějaký ty... potřebujeme ještě nějaký coiny. Koupíme si tady za 30. To bude stačit na tady toho... na tady to vajíčko jedno. Oh! Už se klube. Co to bude? Bílej pes! Nice! A kde je teď? Hele, už přilít. Jak přilítl, Nero? Jak prostě jde? To je cute, jak se prostě hýbe, koukejte na něj. Čup, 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 čup. No. A já nevím, co budu teďka dělat, protože... musíme pít. Ale já když klikám, tak mi to nepřidává. Prostě třikrát jsem klikl a přidalo mi to jednou. Wow. Ono to je nějaký rozbitý prostě. Zase. Po čtvrtý už a nic. Po pátý. Po šestý. A teprve teď mi to přidalo. Takhle se prostě nikdy nezvětším. To tady budu do nekonečna. Největší tady má 16 000 těch pointů. No, jsem zvědavý, jak moc se zvětším, když jich mám teďka 10. S ním to ukáž. Aha. Musíme klikat ještě 9krát. Předtím jsem měl 3 a klikl jsem jednou a zvětšilo mě to. Tak schválně, jak moc budu velký. Tak. Takže máme všechno, teďka se nám odemknulo úplně všechno. Ten dudlík už jsme měli, pak tady máme tohle, co s tím si můžeme hrát, jen tak, jakože. Ej, ej, potom tady mám kachničku. A potom tady mám tohle medvídka. To je dobrý, ale ten medvěd, ten je super. Nevím, kam půjdu, sakra. Teďka jsem jakože docela dost velký obr. Já zkusím tak jenom jakože tady to, toho malýho třeba bouchnout. Co to sakra? Vidíte to? To je něčí hlava. To byl nějaký extrémní obr, ne? Hele, můžu tě bouchnout? Nice, rozpadla se. Já si chci vyzkoušet jenom tu kachničku, co dělá. Jo, dělá zvuky. OK, teďka by mi to mělo stačit na to, abych byl největší na serveru. Takže to jdeme vyzkoušet. Máme 18 a největší tady má 1880. Já mám 1887 a ona má 1838. Tak jo. Dáme si toto, jdeme pít. Se nám to přidává málo, nikdy nám to skoro nic nepřidá. Ale zkusíme si to nějak naklikat. Tak, to přidalo jenom 3. Dám si dudlík teďka. No, nebo dám prostě medvídka, budu se tady s ním objímat. Ten by měl přidávat nejvíc. Ona je mezi nohama. Ona je prostě mezi mýma nohama. Co sakra dělá mezi mýma nohama? Připojíme se do fightu, dáme si fight asi. Tak fight jsem nestihl. Ale tamhle vzadu koukám. Oh, oni už dokončili ten fight, to bylo nějaký rychlý. Tamhle vzadu prostě je někdo v kočárku, vidíte to? My bychom tam taky mohli jít, ne? Nebo ne? Oh, co se to děje? Co se to děje? Kde to sakra jsem? Proč tu leží? Já jsem nějaký buglej, lidi. Halo? Co se to se mnou děje? Já prostě ležím. Jo, aha, my tady jako jenom máme spát? Ale já chci do kočárku. Vstávej, sakra. Oh, dobrý. V pohodě, já jsem dostal asi nějaký šok. Tady nějaká holka levituje ve vzduchu. Já bych jakože rád si vyzkoušel buď kočárek, anebo tady co to sakra je, to je houpací koník? Jak si na to sakra sednu? Jo, tady, Ale jak to udělám? Ono se mi to tam neukazuje. Sakra, jak jsem velký, tak to nevidím. OK, jsem v kočárku.
Aspoň jsem v kočárku, sakra. Ale nejezdím. Proč nejezdím? A! Ah, už jezdím. A co to jako dělá? Přidává mi to něco? Jo, něco to přidává, něco málo. Tak to je hustý. Prostě rider v kočárku. Teďka když vylezu, ještě chci zkusit toho houpacího koníka, i když to bude docela těžký. Jako viděl jsem to Ečko, ale nešlo mi na to kliknout. Protože mě to odhodilo. Halo, mě to odhazuje. Mě to sakra odhazuje. Co to sakra je? Já jsem nějaký naspeedovaný. Mě to furt odhazuje, zase mě to odhodilo. Já tam nemůžu jít? Mě to prostě odhazuje. No nic. Já to vidím asi na to, že se tady s váma rozloučím, protože to prostě nejde. Takhle se tady sednu. A tohle to bude všechno, no. No nic, tak jo. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa. Čus.